Даже там лучше не матуанцы. А мама прическу вчера взяла. Вот он. Даже перед клятом. Там это все не ходно, не видно. Едну легенда, yes. Ну, так дома. Раз. А. Сейчас он играл троху. Ой, на семья не найду. Ну, спала до Арбаса. Ну, на латишке. Ой, добрый дробцок. Это предел. Весим семью, я мой в резерван. Все, пора то избрание того пацана. Это не умею. Зажимаем петку. Ну их теперь не вижу, как это играло. Ну ладно. Тогда мы тусуем за своим. Ну ладно. Мы все время снова цокаем. А мы поспим, а это он взял. Что? Окей. То было годно здесь, ну? Ну, так давно. Так давно. Ну, так давно. Америка, не... Не. Зона. Ну вот, ясно. Ну, повторяю людей. Я вам сейчас надо. А, он дроп, а, сейчас спорю. Искром, АТС. No, myšli dva lidi, to hrajou dua nebo co? No, bo to je divný. Dobrý, já vás byl dva tým místa.
Na, no, azt teres ruhát, hogy ez ilyen... Nincs még nap. Anyu, de ebben meg a apákon vagyunk. Jó, prosi, de vagy, de mi zadevét, a... Jó, strašně divá chodeč. Jo, to budem čekat na hráče, že jo? Ok, to se kde je. No tak jdeme po toho. Jdu do nejlepší zbry. No, to nevím, jestli. To je nejlepší zbraní. Super, ti bylo mě ty mít. Skoro tady jiné slova dva a teď co tady skoro jdu. Co se mám dělat? Jo. Takže jdeme se všechny do hodiče, to je super. My jsme jenom všechny jako jde do hodiče. O, ono hned nezhraje 10 dní. Jo, takže... Uuu, počkej. A, co se čel? Já si myslím, že to je můj teammate. Takže taková sranda menší. Tak... Já jdeme na fajty. Takže jdeme na to. Uvidíme, s kým bude. Podáme ještě skupinu, tam nevím, jestli skupinu jsem. Nebo to asi jediný rozumím, nevím. Nejlepší je prostě, aby jsme... Nechci to chtěl udělat, ale... No, tak to vidíme. Do tam nic. A, to myslím. Super. No, tak vidíme. O, moje! Moje! Hejka, myšícky do nich. Tak, kde bys tam? Ale vidíte, tady nemá zbraň. Odsunej to! Počkej, já mu dám takhle rychle zkoumám. Dobrý, nemůžete ho nechat. Thank you.
Airdrop. O, mas não está agora. Só pát tak jo, tohle nejhorší zbraň. Ona dokáže udělat toto, že když dáváte ještě vám do nevím, jestli to jako je chci jakoukoliv zbraň, ale jo, jak to se strašně nehodí, protože jak střílíš, tak je to k ničemu. Tak jinak to je to Česku. Super, já jsem se natáčela, nic to nebudu dělat, kdyby se nemohla, protože jsem zapomněl, že natáčím. Tak tohle bude z dnešního videa všecko, tak zatím čau.